Teda to nezažiju. Moje některé záporné lidské vlastnosti, které se projevily. No, řekl poslední, stejně to pro Arčara nebylo, ještě si něco přidá. Já mám taky potom. Teda ale jako nezlobte se, jo, Věry. A kluci, jako nikdy nepostřela, že se neodvěděli vy teda, jako. Ty jsou tak důležitý, že to má samostatnou stač. To je to. Ale si sestra. Ještě jste si neposlali to záporný, že jo? Moje záporné lidské vlastnosti. Usaďte se, udějte si pohodlí. Takže moje záporné lidské vlastnosti. Neslušný, zlý, vznětlivý, urážlivý, ledabilý, zlomyslný, chamtivý. Na mě. Znáš, ne? To zjistil. Závistí, nabubřelý, depresivní, nevšímavý, namyšlený, arrogantní, lstivý, zákeřný. Miri, já ti to vůbec To nezávidím. jsi dělal nějakou anketu v rámci rodiny. To se projevilo. Jo. Nevíš, nemám víc pořád. On se zeptal, my se povídal. To nebylo těžký viny. Ale zabralo to dost času, ale To chrlíš, ne? Mstivý, lakomý, podlý, falešný, fanatický, dotělý a ulhaný. Konec. Stačí. Protože nejsou všechny. To tě mi řekla Mirka, viď? Takže to není pravda, to se nám zahrál. Ne, že to papíru se nám nic nevyšlo. Jardo, zkrat to prostě. Moje některé kladné lidské vlastnosti, které se Ježiš, projevily. to je jedna. Kladné. Tak se slyšet. A sakra. A tady Tam nic Tak to není. nechám. Nic. No říká, tam nic není. Dobře, tak je poslední věta, já to nedržuju. Na závěr bych chtěl poděkovat především sám sobě, že jsem se došel 50 let. Takže to je ta samovědomost. Povídej já. A že život není krátký, to jsem si uvědomil. Jenom jsme tak dlouho. Děkuji za pozornost. A teď můžeme blít. Ta štaďanky věte, Proč se ještě nenarodili děti nebo tuhle to musí jít mamina. Na hold budeme muset nabít, jsme se sešli, jsem rád, že jste přišli. Ty nemáš, to nechal Martina. Co? Jo. A opravdu na zdraví všech, nejenom na moc. Každopádně ruce. Zase měsíc nic. Neříkal jsi to kocky. Zase měsíc nic a teďka teda přišel, dneska ráno přišel Boríček. Asistentka. Klapka poprvé. To bude nějak střih. Nehejbaj, je to načasovaný. A ten, jak vidíte, jsem ještě nedozbavil. To byla bomba. Netýká to tam. Je to v Ameriky. Tíká. Ježišmarja, já jdu pryč. To si pomůže. Já si taky nejezdí brýle, já si udělal nechrání oči. No a tady napsali teda. Naše filmová akademie si vám dovoluje oznámit, že proběhlo vyhlášení vítěze v kategorii 50 let úspěchů ve filmovém průmyslu. Výběr vítěze nám stížilo velké množství přihlášených uchazečů a jejich vysoká kvalita a odbornost. Akademic... Na jednu nikdo nemá. Já to překládám z angličtiny. No, přesně. Ale je to dobrý, jako plynulý překlad, super. V akademii vznikly velké spory, které se přenesly i na nefilmovou veřejnost. Například v New Yorku se příznivci jednoho uchazečů, nevím teda, kdo to byl, nastěhovali do stanu Zuccotiho parku. A tyto byly později zneužito na takzvanými aktivisty. I tak velké město, jako Chicago, se kvůli podpoře jednoho z uchazečů Gettyho
dostalo na okraj bankrotu. Že se však uklidnil, když se posléze ukázalo, že všichni přihlášení jsou vlastně jedna a ta samá osoba. To se nám čekal. A to je Jaroslav Hranička. Vznikl však další problém, a to... Aha. Podobnost Jaroci Cibermana. Jak soutěžit s jedním soutěžícím, že jo? Posléze se akademie rozhodla, že vyhlášení této kategorie prostě vynechá. A v přiložené obálce je jméno vítěze, ne, tak to jsem přeložil špatně, ne, že prostě vynechá, ale kategorie proběhne neveřejně. Jo. Tak. V přiložené obálce jméno vítěze. Tak to je těžší. No, na tomto jménu se shodla celá Americká filmová akademie. Přejeme mnoho úspěchů do druhé poloviny vašeho hereckého života. To taky je překladatelský možíšek. Takže teďka chvilka na týdnu, kdo to vyhrál. Nějaký Amerikánec. Nějaký Američan. Pozor. Na prvním místě. Ano. Děkuji otci svého otce. Já bych opravdu bych chtěl říct jenom pár slov za tohletu pěknou cenu. Chtěl bych poděkovat svým rodičům za to, že mě dali veškerou podporu, svým kamarádům a svým přátelům, a stálo to opravdu velké úsilí a práce a mnoho peněz, nedostatku spánku. Jo, děkuji své rodině, že mi byla tolerantní v této náročné době a opravdu si této ceny vážím. A budu se do budoucna snažit, abych dostal příští rok znovu tuto cenu. Si to netadila zuby, prosím tě. Ale jsme zpátky. To bylo na týma. Zasněžně víno. Teď jsou bílí. Tvůj dárek Jardovi. Nebudu to Ježišmarja, chytá moji sněhu. Jo. Zasněžené vrcholky! Super! Bonus! Děkuji, se na to těším. Jo. Já to předej! Ať to odkryj, ať to vidí všichni. Pojďte se podívat. A ještě Krásný outfit. Krásný outfit. Nad Alpama. Byli dvě. Ano. Tak stadeční. Taky mi řekl,